Vítejte, fanouškové roku a metalu. Je tady další epizoda toho nejlepšího hudebního animovaného. Preboha, nepreháňaj. Já myslel, že se ti to vždycky líbilo. Záleží na tom, co myslíš. Ježiši. A ty, kocurik, sklapni, lebo ťa zase nafarbím na růžovo, alebo ještě horšie, na hnedo. Tohle je epizoda ze série 6. 6? Prečo 6? Čo je to za číslo? To je číslo mezi 5 a 7. Drž hubu, sme tak. 6 není číslo epizody, ale číslo celé série. Tahle série se prostě jmenuje 6. Nechápem. V téhle sérii vám postupně ukážeme 6 nejlepších, nejbrutálnějších nebo nejdivnějších událostí v roku a metalu. Ale prečo 6? Všade majú predsa 5. Prečo stále za každú cenu musíš byť iný? Nemám rád číslo 5. Mám rád číslo 6. A tiež mám rada 6. Raz sa mi v posteli zišlo. Hneď 6 naraz. Axl, Lars... Nechci to slyšet. Já taky ne. Víš, co je to katastrofa? Áno, to je, keď si zabudnem na cesty pribaliť svoje kožené gaťky. No, katastrofa je spíš, když si je nezapomeneš pribaliť. Prečo? Lebo som pod nimi vždy tak krásne. Oh, ne. Jo, existuje mnoho druhů katastrof. Nás však zajímají ty, které se odehrály v roku a metalu. OK, som samé ucho, Osborn. Dneska si ukážeme 6 největších koncertních katastrof, kde šlo o životy fanoušků. O, někdo umrel? Bohužel ano. Yeah. Kocoure, nech toho. Tady jde o fanoušky roku a metalu a z jejich smrti přece nemá nikdo radost. Nenapínaj, Osborn, som zvedavá. Aká je ta největší koncertná katastrofa? Přece ti hned neprozradím tu nejhorší. Pěkně po pořádku. Znáte festival Rock am Ring? Jezdíte tam? Možná jste na něm byli 3.6.2016. Pokud ano, nemáte rádi blesky. Blesk totiž uhodil do početného davu a... Počula jsem, že potom stojí vlasy na hlavě do konce života. Jo, to asi ano. Můžu potvrdit, že to samé se děje po zásahu plutoniem. Myslíš, že do chalanou z Motley Crue udrel blesk? Na festivalu Rock am Ring ale nešlo o zásahy do jednoho člověka, ale... Do dvoch? No tak. Jasné, už vím. 6? Šlupku dostalo přímo 82 lidí. Škoda, že jsem tam nebyl. Já ti můžem dát šlupku aj tak. Blesková katastrofa na festivalu Rock am Ring od nás dosáhla na krásnou 6. příčku. Už se těším na další místo. Dostat šlupku bleskem není nic příjemného, ale umřít přímo na koncertě, to už je jiná liga. Smrt miluju. Jak kterou? Pád z balkónu přímo na hlavu může být rychlý, ale i brutální. A to ani nemluvím o dalších 3 zraněných, kterým ten skokan spadl přímo na hřbet. Keby na mě takto někdo spadl, tak by som ho asi zabila. V tomhle případě by za ní nemusela. Tenhle fanoušek jménem John Loftus zemřel okamžitě. A kde se to stalo, na koncertě The Fall? Tenhle týpek si asi chtěl skočit pro podpis k samotnému Ozimu. Tento rok. Ale ne. Tohle se stalo v roce 1980. Tehdy byli lidi daleko větší úleťáci. Byli slobodní a mali hlavu v oblakoch. Spíš na dlažbě. Čím výše vzlétneš, tím tvrdší je pád. Tohle heslo platí vždycky. A tenhle létající fanoušek se zařadil na 5. příčku. Ano, pěkné 5. místo. Na 4. příčce v našem žebříčku top 6 koncertních katastrof to bylo opravdu tělo na tělo. A boli ty těla vyzlečené. Bože, co je to za kreaturu? Tělo na tělo to přece nie je žiadna katastrofa. Ne, když u toho neumírají lidé. Vždy jsem pritom chcela umrieť. Ale určitě ne na koncertě AC/DC. Nie, na koncertě AC/DC obvykle čakám na chalanov v zákulisí. Naha. Kdyby se s Angusem Youngem znala už v roce 1991, tak bys možná byla při tom, kde v tlačenici umřeli 3 fanoušci. Traja mrtví. Jo, udušení davem stál v policejním protokolu. Na tenhle koncert jistě nevzpomíná nikdo rád a od nás se vysloužil 4. příčku. Angus asi nebude rád, že jsme ho zaradili do tohto rebríčka. Nemá hrát tak dobrou muziku. Někdy se koncertní katastrofy týkají samotných muzikantů. Jako v případě Dimbaga Darrella, který skonal přímo rukou fanouška. Cože? Cože? Jo, fanoušek přišel na pódium a pár ranami do hlavy skolil tohohle kytaristu tehdejší Pantery přímo před obecenstvem. A důvod? Prý mu Pantera kradla texty a chtěl bránit svoje autorské práva. Od tej doby mu předpokládám, už nikto žádné nápady neukradl. Ne, protože skonal o pár minut později rukou policejního důstojníka. Takže zomrel Darrell a ten fanoušek. A k tomu ještě 2 fanoušci v davu a Darrellův bodyguard, který ho chtěl bránit. Chudák, za dobrotu na žobrotu.
Tahle událost, která se stala v klubu Alrosa Villa roku 2004, si od nás vysloužila třetí příčku v kategorii těch největších koncertních katastrof. Souhlasím a jsem zvědavá na druhou. Tak též. Co je to s váma, lidi? Sledujete Rock Show doktora Osborna a máme tady druhou příčku v našem žebříčku šesti největších koncertních katastrof. Nenapínaj! Jde do tuhého. Mrtvých přibývá. Kolik? 11. To nie, Osborn, to je moc. To je málo. Ako můžeš být taký brutální? Taky si říkám. Popularita kapely The Who na konci 70. let očividně překročila hranici. Umřít na koncertě The Who musela být nádhera. Tihle se ale na koncert nedostali. Umřeli v tlačenici před vchodem. Ježiš, tak to je tragédia. Takže nepočuli ani začátek. Slyšeli zvukovou zkoušku a mysleli si, že se jedná o začátek koncertu. Dav byl neúprosný a začal tlačit na vchodové dveře. Jaké to asi bylo umřít s ksichtem přimáčklým na bezpečnostní sklo? Tak to je tragédie. Jo, proto si tenhle incident zaslouží druhou příčku největších koncertních katastrof. To ano, 11 mrtvých? Strašné. Strašné je spíš, že neslyšeli ten koncert. Máme tady první příčku v kategorii těch největších koncertních katastrof. Osborn, nenapínaj. Souhlasím. Kocur, ty sklapni a Osborn, nezdržuj. Vyklop to. Na prvním místě se umístila katastrofa z roku... Ježiš, pojďme. 2015. Cože, myslíš Paríž? Bohužel ano. To už jsme slyšeli tisíckrát. Ale se 129 mrtvými je pařížská katastrofa na koncertu Eagles of Death Metal tou největší a nejdrsnější. A doufám, že se to už nikdy nebude opakovat. Já taky. A máme to. Šest těch největších koncertních katastrof podle naší rock show už znáte. A co bude na budouce, Osborn? Nech se překvapit. Doufám, že něco romantickejší. Jestli chceš romantiku, tak přepni na jiný kanál. Pod Osborn, mám pro teba v spálni překvapení. Tohle bude teprve katastrofa.